Úvodní kolo letošního ročníku VSM ligy nabídlo atraktivní souboj Kališníků s Duklou Jihlava. Začátek zápasu patřil hostům. Král hasil první akci Dukly pouze pár desítek sekund po úvodním hvizdu a do další šance se dostal Diviš s Alexevem o pár chvil později. Avšak litoměřický golman zůstal ve střehu. Litoměřice se snažili prorazit do útočného pásma, ale zatím jim nebylo přáno. Do první šance se domácí dostali až po chvíli. Avšak plán Kali a Rouska překazila výborná obrana Jihlavy. Stadion začal poprvé vystrkovat růžky okolo 8. minuty. Zvyšující se výkon domácích podpořilo vyloučení Richarda Diviše. Přesilovce pohrozilo trio obránců Krstev, Šulc a Plášil. Dukla byla však stejně ducha přítomná v oslabení jako Litoměřice a stav tedy zůstal vyrovnaný. Nakonec se první opravdu prosadili hosté. Střelba Kalába šla moc vysoko a od plexiskla se odrazila přímo na hůl Josefa Skořepy 1-0. Na druhý gól nemusela hrstka jihlavských fanoušků čekat moc dlouho. Střela Jakuba Fleka se odrazila od Králova betonu přímo do sítě. Jihlava si dále udržovala převahu na ledě a stadionu chvíli trvalo se z gólové smrště vzpamatovat. Větší akce si domácí dovolili opět až na konci třetiny. Žádná z nich však první brance domácích v sezóně nevedla. Poslední část nezačala pro Litoměřice šťastně. Filip Seman se dostal do úniku a výborný Král si s jeho koncovkou poradil. Na dorážku Martina Kohouta však nestačil. Ten puk protlačil do sítě a Dukla již měla pohodlný náskok. Kalich Arena nabyla naděje ve 46. minutě. Z nenápadné akce se prosadil Lukáš Nedvídek. Litoměřice nabyly energie a dále hledali další způsoby, jak ohrozit jihlavskou branku. Oba týmy však postupně ztrácely síly a zbytek utkání se dohrával bez větších šancí na obou stranách. Utkání uzavřel svým gólem do prázdné branky Alexandr Grebeniuk. Litoměřice v závěru pohrozily rychlou akcí, avšak Habal byl v posledních vteřinách utkání ostražitý. Kališníci nakonec prohráli s Jihlavou 4-1. Další body se pokusí vybojovat v Havířově, a to již tuto sobotu 12. září od 17 hodin.